Nazdar lidi, vítejte u našeho tutoriálu pro Protose, já jsem Steak a jsem tady za Xel'Naggaz Gamers. Dneska si probereme Two Stalker Mothership Core Opening. Tak a teďka k samotnému buildu. A je to hodně silná záležitost proti Terranovi. A není to rush, to znamená, že nejedná se o to, že bychom se pokusili nepřítele tímhle zničit, nebo my to zkusíme, ale nemusí to vždycky vyjít. A když to nevyjde, tak minimálně mu způsobíme nějaký škody, rozhodíme ho a my pokračujeme dál dlouhou hru. A klasicky budeme stavět na 9. těžíka Pylon a na 12. respektive na 13. těžíka budeme stavět Gateway. Po Gateway hned pojedeme na 14. těžíka oba dva gasy, kde budeme těžit dva těžíky na gas. To znamená, že dohromady budeme mít 4 těžíky v gasech. Je to důležitý, protože jde nám o to, aby nám vyšly přesně minerály v poměru s gasem. Když budeme stavět prvního stalkera, dáme vylepšit Warp Gate Research a budeme stavět Mothership Core. Tohle musí přijít přesně na minerál i s gasem. A je to hodně kvalitní obrana proti nepřátelskému Raperovi, protože ve chvíli, kdy on přijede, tak vy už máte jednoho stalkera a většinou se dostavuje Mothership Core. To znamená, že v tuhle chvíli on je nahranej, nemůže s tím nic udělat. A nejlepší je, když ho chytíte ještě než něco vyskautí. Protože on nebude vůbec vědět, že těžíte dva gasy a prohraje na to. Takže vyjel nám těžík, budeme stavět první gas, hned následně na to, jak už jsem říkal, budeme stavět druhý gas. A používejte hned po postavení pylonu, to znamená, že když máte 10 těžíků, tak na toho 11. použijete Kybernetic Boost. Je to strašně šikovný, protože vy vlastně budete mít víc těžíků než nepřítel, budete trošku víc těžit a hlavně vám to vyjde. Takže jenom jeden boost na těžíky, na těžbu. A teďka, jak jsem říkal, budeme posílat dva těžíky do toho gasu a dva těžíky do druhého gasu a postavíme si Kybernetic Core, kde pojedeme hned Warpgate Research. Je to poměrně jednoduchý tenhle začátek, vlastně vy si musíte dávat pozor hned po tom kybernetiku, abyste postavili další pylon, aby vám vyšly supply. A jediné, na co si dejte pozor, je, abyste se nenechali rozhodit nějakým taháním těžíků. Na to se vykašlete, prostě těžte, maximálně pošlete jednoho těžíka proti nepřátelskému skautícímu těžíkovi, protože jinak vám to nemůže nikdy vyjít minerálově. A z tohohle buildu se dá rozjet poměrně spousty dalších taktik, ať už HTčka, DTčka, blinky, nebo fastloti a archoni. Dá se z toho dokonce zahrát i v Colossus, nebo nějaký robo, dokonce i můžete switchnout na air. A teďka je ta chvíle. Stavíme Mothership Core, Warpgate Research a Stalkera najednou. Přesně nám to vyšlo. A pozor, všechnu energii z... nebo všechnu. Dva boosty z mainu použijeme na ty Stalkery. Protože Mothership Core nám vyletí a ona letí pomaleji. A my se potřebujeme dostat s dvěma Stalkerama zhruba ve stejnou dobu k nepříteli. Jako tam doletí ta Mothership Core. Tak, teď nám vylítla Mothership Core, rovnou ji posíláme k nepříteli a stavíme další pylon pro případnou další agresi. A on teďka není nutný, protože jak vidíte, tak nám to vyjde přesně na supply, že postavíme toho druhého stalkera, vidíte, že ho boostuju a teďka už budeme boostovat jenom vylepšení Warpgateů, protože z tohohle já teda osobně switchuju nejradši na Forgate, který je sice o trošku opožděný, ale je schopen vlastně pokud nepříteli naděláte dost velký škody ho dorazit. Tak, vyběhnu na další Stalker, za 300 minerálů postavíme dvě Gatewaye, k tomu dáváme třetího Stalkera jako podporu, kdyby se stalo, nedej bože, že nám jeden z těch Stalkerů umře.
a už vidíte nakliv pomocí mothershipky a už vytváříte agresi na protivníka. Posílejte mothership core dozadu, jenom abyste viděli nadkliv a nenechte si, jakmile jí zmizí jenom trošku štítu, tak v tu chvíli to ukončete a šoupněte jí dozadu a pošlete dopředu stalkery. Nikdy si nenechte začít brát životy. Jakmile vám ubyde štít, pošlete to dozadu, prostě mikro. A teďka už máme, staví se nám tedy 4 gateway, vylepšení Wargateů už je prakticky hotový, nepřítel už přišel o hodně velkou armádu, dobíhá nám třetí stalker, a v tuhle chvíli, research complete, tak v tuhle chvíli už vlastně nepřítel prohrál, protože warpujete další 4 stalkery a stalker je proti Terranovi neuvěřitelně silný. Podívali bychom se teďka, jak vypadá tento tutoriál v praxi, jak se z něj můžete vlastně hnout, pokud vám nevyjde, a co se může stát v průběhu hry. Máme proti sobě diamantového Terrana jménem Vron, tak uvidíme, jak se s ním vypořádáme, anebo jak on zvládne tenhle opening. Jak jsem říkal, musíte umět trošku ovládat ty jednotky. Tady v tom vlastně je to založený celý na tom, že umíte mikro, to znamená, ubyde vám štít jednotku dozadu, aby vám ji nezabili, a ostatní jednotky tankujou, který teďka ten štít mají. To samý chytat rapery, protože když mu chytíte rapera, tak pro ně je to poměrně veliká ztráta. 50 minerálů, 50 gasů ze začátku je hodně. Nehledě na to, že on nemá žádnou potom obranu nebo žádnou efektivní obranu. Ten raper, když umře, je to pro vás jenom bonus, protože pak nebrání. A věřte mi, že 90% Terranů proti vám toho jednoho rapera zkusí. Start už jsme si popisovali, ten building, takže 9. těžík, 12. nebo 13. teda respektive 13. těžík gateway, potom hned 14. těžík 2 gasy a začínáme stavět potom za první suroviny kybernetic core a pylon. Pak teda vylepšení kybernetic core, takže warpgatey vylepšete, dejte stavět mothership core a dejte stavět stalkera, který ho boostnete. Nezapomeňte, tady jsem teďka vám to zapomněl připomenout, boostnout jednou teda ty těžíky, boostněte si jednou mine, ať máte dost těžíků, ať vám to vyjde přesně. A pokud se tenhle build naučíte na spaměť, je skvělý potom se věnovat pouze ovládání těch jednotek a moc nepřemýšlet, jako koukat se po mapě, kde bychom mohli postavit pylon, kudy půjdeme, jestli můžeme potkat po cestě nepřítele. Nezapomeňte posílat ty stalkery s tou mothership kódou přes Ačko tam do toho, přes tu mapu. Protože když tohle neuděláte a on vás chytí po cestě a vy si toho nevšimnete nebo nesvičnete rychle kameru, tak vás to může stát život. Nebo život. Může vás to stát hru. Tak. Takže dostaví se nám gateway, hned pojedeme tu kybernetic core. A musíte taky někdy přizpůsobit mapy tomuhle buildu. A já třeba mám nějakých 15 buildů, který hraju proti Terranovi, a na každé mapě si vybírám tak jeden nebo dva. Že řeknu třeba, tak tohle je malá mapa, tady by tenhle opening fungoval naprosto nejlíp, takže ho hned použijeme. Nebo si řeknu, tohle je malá mapa, velký průchod, tak budu třeba, já nevím, kdybych řekl Zealot Cheese. Nebo Fast Loty. Záleží, jak si Terran dokáže bránit svoji expu, jako jestli je tam otevřený prostor, uzavřený, úzký. Na všech těchto faktorech záleží, ale to se naučíme a budeme si to říkat v průběhu dalších videí. Teďka vidíme, že jsem dal pronásledovat těžíka. Proč? Protože jsem očekával, že mi tady bude stavět bunkry nebo jiný cheese bude dělat.
On ho udělal v podstatě, on postavil Energy Bay na mojí expě, takže já vlastně nemůžu vyexpit a nemůžu jet s macro game. Ale na to, my jsme v podstatě jakoby počítali, nám to nevadí, pro něj jsou to ztracený suroviny. Teďka už jsme viděli Rapera. A v tu chvíli říkáme si, aha, tak je tu Raper, honem mu nadběhneme, postavíme si to tam a začneme se bránit. Nejlepší je, když vám Raper neudělá žádný škody. Postavte si toho prvního stalkera takhle k tomu klifu, tam může být a čekat na něj. Mothership Core většinou stáhněte buď za stalkera, aby mu dala ještě ten hit, který potřebuje, a nebo k těžbě. Já jsem ji použil na druhý klip, kdyby se rozhodl ten Raper, že poběží jinudy. A tady je kouzlo tohohle buildu. Vidíte, že běží Raper. Stalker do něj střílí, vybíhá nám ten druhý Stalker, který je u tohohle openingu naprosto nejdůležitější, nadbíhá mu a teď tady máme trojúhelník a Raper nemá jak se z toho dostat. Ze dvou stran ho střílí Stalkři a kdyby se mu na neštěstí podařilo utéct pro nás, tak ho dorazí Mothership Core. A nepřítel už ztrácí. Teďka vidíme, že nepřítel nám dostavil Energy Bay a v tu chvíli my máme na výběr. Buď ji zničíme a půjdeme expu a i tohle je prostě součást toho openingu, je tam možnost to udělat, anebo se na to vyprdneme a půjdeme ho zatlačit, co samý jsem udělal tady v tomhle videu. Boostujeme to vylepšení na ten Forgate, kdyby jsme chtěli ho dorazit, kdyby náhodou nám nepřítel zmatkoval nebo něco nezvládnul. A potom pojedeme hned expu. Protože expa je určitě dobrá záležitost proti Terranovi, vzhledem k tomu, že většina Terranů staví fast expu proti Tossovi. A tady v tuhle chvíli, když zaměříte těžíka, což tady se nepovedlo, protože on zrovna přejížděl, tak pravděpodobně vyhrajete, protože dva Stalkři proti čtyřem Marinům a Mothership Core k tomu prostě vyhrajete. Vyhrajete, zvládnou to, i když to nevypadá, tak to zvládnou. Musíte umět ovládat. To je velice důležitý prvek, protože pokud necháte si zabít jednoho z těch Stalkrů, tak už to nezvládnete. A tam byla veliká chyba v tomhle buildu, stane se, že jsme poslali špatně stavět pylon. A může se to stát, když vás nepřítel překvapí. Já jsem nečekal, že bude mít takhle brzy tam ten bunkr. Čekal jsem, že se mi ho podaří zbořit, no nevadí. A teďka si řekneme, tak a co teď? Co teď jako z toho pojedeme? Máme na výběr, buď pojedeme blinky, nebo pojedeme ty kolozuse, ale když už máme ten Forgate, tak je lepší jet blinky nebo chargerloty. Já jsem zvolil chargerloty, protože je to dobrá věc proti Terranovi v tom, z toho důvodu, že když má Maraudry, tak vlastně vy ho rozkrájíte naprosto snadno. I proti bunkru bych řekl, že zíloti jsou lepší než blinky. Zase s blinkama můžete krásně otravovat, vběhnete mu na mine. Nesmíte si nechat zabít u blinků Mothership Core, ale to si povíme u blink tutorialu a tak dál. Každý z těchto buildů ještě probereme v budoucnu. A v tuhle chvíli jenom ukážeme, že se z toho openingu dá vymačknout další, trošku delší hra, že je to dobrý start pro toho Protose. Takže my jsme zvolili teda chargeloty, tak dáme vylepšovat chargeloty, postavili jsme si expu, roztěžíme expu a půjdeme na druhou agresi, do 10. minuty ideálně, na druhou agresi pro Terrana. Pokud ho necháte, tak většina Terranů udělá to, že vyexpí, zabarikáduje se doma tankama nebo bunkrama nebo takhle. Všude nažene turety, abyste nemohli použít DTčka, abyste nemohli použít orákle. A v tu chvíli, když vy na něj nemůžete a musíte počkat, až budete mít kolozuse, tak už je po vás. Takže já radši teda preferuju, buď musíte teda jet velký makro, anebo já preferuju s tou druhou bází trošku vyvinout tu agresi. Většinou se povede, že ho překvapíte a on na to prohraje. Takže boostujeme vylepšení charge pro zíloty, stavíme si proxy pylon někde před jeho minem, ale dost daleko, aby už on se k němu nedostal, aby jsme si mohli tam manévrovat na tom otevřeném poli. Vzali jsme si sebou do útoku sentryho, protože sentry nám pomáhá využít užšího prostoru nebo zablokovat nepřítele.
A hlavně pro Z-loty, pro fast-loty je Sentry skvělá věc, protože vy mu uděláte force-fieldy za jakoby maríny a maraudry, prostě za bio, a Z-loti to doběhnou a nepřítel nemůže mikrovat. V tu chvíli ho rozkrájíte jako nic. Takže padá nám ta 9. minuta a myslím si, že už budeme mít vylepšený charge a v tu chvíli navarkujeme 4 Z-loty pouze, aby nám dělali tanking dopředu a oni pochopitelně, když se teda dostanou k těm marínům, tak poměrně slušně hitujou, ale jsou důležitý na to, aby vám nestříleli hned do těch stalkerů, protože stalker je skvělá jednotka, ale proti marauderům je strašně slabá. Tak jdeme na něj. Uvidíme, co teď. Vidíme, má tam dost marínů. Tak to jsme zvolili skvěle, ten charge pro ty Z-loty, protože tím ho rozkrájíme. Jeden Z-lot vytláčí ty maríny z boku, boříme bunkr, útočíme. A jak říkám, teďka ten force field prostě. Máme na výběr. Buď zkusíme chytit těžíky v úzkém prostoru a rozstřílíme ho na kaši. Nebo druhá možnost je použít to takhle nahoru na tu rampu, aby on nemohl si posílat podpory a zachránit si tu expu. V tuhle chvíli je po něm v tom, že on si nemůže poslat podpory na tu expanzi a v tu chvíli my mu boříme těžíky, boříme mu tam obranu, ničíme mu mine a on je nervý. Tady nám teda hodil on drop, s kterým jsme říkali, tak expu nezlešíme, tam stejně jsme měli jenom nějaký 4 těžíky, 5 těžíků, protože jsme nestíhali roztěžovat, ale ubráníme si mine a to, když se nám povede, tak jsme vyhráli. Teďka přesně on zkusí nás ještě vytlačit, vidí, že na to nemá v tuhle chvíli, ještě musí vytvořit víc jednotek. My si varpneme posily ještě pro mine, protože se nám tam dropuje, jak jsme očekávali, zakopeme minu, takže stáhneme těžíky, posíláme je na expu, protože tam žádná mina není. A v tu chvíli jeho drop selhal a on už nic neudělá, protože máme doma dost jednotek na to, aby jsme se s tímhle vypořádali a máme doma furt stále budeme těžit. Tak a teďka se on teda rozhodne dobře, musím zachránit tu expu za každou cenu, jinak je po mně. Pošlete dopředu Z-loty. Z-loty, jak jsem říkal, jsou skvělí tankeři, takže vy vlastně dokážete ho nejen krájet, ale i do něj střílíte z dálky. Tady je důležitá věc, zbořte mu tu expu, je to strašně důležitý. Expa dolů, důležitá věc. A poměrně nutná, protože v tu chvíli vy srovnáváte vaše výhody a nevýhody a je to prostě 2 báze na 2 báze, protože on určitě tu třetí doma staví. Využívejte taky slowing pro Mothership Core, je to hrozně důležitá věc. On vlastně nemůže pak mikrovat a ztrácí tu výhodu toho stejně, jako když používáte Sentry. V tuhle chvíli zbořili jsme mu expu, zabili jsme mu spousty těžíků, odrazili jsme všechny jeho agresivní útoky, včetně toho dropu, a tady už není moc o čem, protože on prostě prohraje, to už je dáno. Jak vidíte, tak Marauder má neuvěřitelný hitting proti Stalkerům, proto tam prostě se vyplatí mít ty Z-loty vepředu. Takže já vám děkuji za to, že jste se podívali na tohle video, doufám, že vám můj opening k něčemu byl. A na konci tohohle videa se podíváme ještě na building order. Děkuji a mějte se, zdary.